strašně rád kritizuju self-improvement kanály. Naprostá většina těchto těch lidí, kteří dělají self-improvement a snaží se ostatním poradit, jak se zlepšit, jsou nevýrazní, často i šikanovaní lidé, kteří ale vám přijdou radit, jak to máte dělat v životě, abyste byli lepší. Medituj, vizualizuj a nefapuj. Jo. Hele, to, že budu nad něčím přemýšlet a budu si vizualizovat, jak mám 10 milionů na účtu, mi ty prachy na účet nedá. To, že budu ve škole vizualizovat, nebo před školou vizualizovat, že dostanu jedničku, mi tu jedničku nezajistí, pokud jsem se nenaučil. To, že budu nad něčím meditovat, mi pomůže maximálně při dobré vůli si vyčistit mysl a v pohodě v klidu třeba večer usnout, nebo si utřídit myšlenky a najít řešení svého problému. To všecko je mega OK, ale chce to do toho hodně a hodně jako makat. Ale každopádně patří k tomu no Když nebudeš fapovat, když nebudeš nakládat za uši Mackovi, když nebudeš klikat na myšku, když nebudeš leštit tykadlo a tak dále a tak dále, tak budeš mít mnohem víc energie, budeš na tom mnohem líp. Tak tu -du dum tum, to je absolutní blbost. Anička Borošová dokonce řekla, že masturbace nemá žádný přínos. Že prostě nemá žádný benefit. Tohle toto tvrdí určitá komunita, která si fakt říká no Tvrdí to Hamza. Hamza je šašek s odpuštěním. Kohokoliv jsem teď naštval, jsem jenom rád. A zamyslete se nad tím. Hamza je šašek, který poblbnul spoustu lidí. Jo? Ano, má dobrý nápady, ale problém u Hamzy je, že to žene do strašných extrémů. A stejně tak je problém s nofab komunitou. Protože jakmile uklouzneš, tak tě potrestají. Což a samozřejmě ty trestáš potom i sebe což může vést k prohloubení psychických problémů, ke vzniku problémů a tak dále. Mimochodem, kdyby teda uh, hoňka, jako ta masturbace samotná, byla tak hrozně špatná, tak proč třeba u mužů funguje systém poluce? To znamená, když už je toho moc, tak prostě se ti zdá zajímavý sen a ráno zjistíš, že máš strašně mokrý, lepkavý a zakydaný prostě radlo. Taky se budeš cítit špatně, protože si byť ve snu a nevědomky porušil svůj no fab continuous Kravinu? Asi ne, že? A pokud, tak je to hodně špatný. Takže jsou tady dva způsoby, co se týká hoňky. První, prostě ten zdravotní, se zdravotním benefitem, a ten normální. Jsem vzrušený, mám chvilku, je večer, něco, udělám si to, nepotřebuju k tomu péčko, caj, všecko dobrý, všecko v pohodě, žádný problém. Jednou denně, žádný problém. Pak jsou tady lidi, jako je Anička Borošová, která vizualizuje a medituje nad tím a nebude jediná. Proč si to neudělat? Doslova a do pismené, ten člověk má tak prázdný den, tak nenaplněný den, že ne, že masturbuje z nudy, což už samo o sobě je špatně, ale ten člověk mas přemýšlí a medituje nad tím, proč má masturbovat. To je hustý, nebo spíš možná nemasturbovat, já nevím. Uh, Hle, řešit vyplň času masturbací je totální blbost. Nudím se, jdu si pustit péčko, udělám si to. To je totální nesmysl. Tam si fakt jako likviduješ psychiku. Doporučuju práce, brigády, sporty, koničky, hudba, cokoliv. Prostě vyplň si čas, ať nemáš čas se nudit. Jakmile máš čas se nudit, bys spousta těch jako motivačních kanálů, tak děláš takovýhle šaškárny. Na druhé straně, když se začneš držet nofap komunity, můžeš si přivodit spoustu problémů. První problém je u mužů časem rakovina prostaty. Pak líný spermie. Pak nedostatek tvorby spermií. Pak problém s tvorbou testosteronu. Hele, protože jako nofap komunita říká, že když nebudeš sedm dní masturbovat, vyskočí ti testosteron o 50% nahoru. Ne, blbost. To je absolutní blbost a je absolutní nesmysl. Pokud nebudeš sedm dní masturbovat a díl, měsíc, dva, tři, co se stane? No a samozřejmě nebudeš mezi tím mít ani normální pohlavní styk. Co se stane? No, stane se to, že tvý tělo, jako u muže, začne tvořit mnohem méně testosteronu, protože pro ten testosteron nemá žádný využití. Že jo? OK, mimochodem třeba tadyhle webka. Masturbační abstinence zvyšuje riziko úzkosti, deprese a rektilní dysfunkce. Komunita NoFap. Jo? Fámy ohledně, ohledně masturbace. Vyschne ti mícha, budeš mít chlupatý dlaně. A tak dále. To celý je nesmysl. Jo? bez život, bez sexuální energie znamená to, že se fakt jako sebe týráš. To je absolutní blbost, jo. Mrzí mě, že jsem vás zklamal. Tresty v nofap komunitě, šikana. To je hrozný. OK, další webík. Jak orgasmus prospívá ženskému zdraví? Kvalitní menstruační cyklus. Postará se o plodnost, jasně, protože ten sporek funguje, je rozjetej, je zaběhlej. Hubneš, samozřejmě, je to větší výdaj energie. Jasná věc. Podpora imunity. Ano. Ano. Rozproudí se krevní oběh. Stejně tak je to dopad na krevní tlak. Jo. A bolesti. Když trpíš bolestí hlavy. Tohle to pomáhá absolutně skvěle. Rozproudí se ti tělo, srovnají se ti všude hladiny, srovnají se hladiny hormonů. Paměť. Jo. Dopad na vzhled. To je další věc, kterou já jsem absolutně opominul. Jakmile přestaneš mít pravidelnou údržbu v jakýmkoliv stylu, tak se ti zhorší pleť a to rapidně. Jo. Hamza řekl, že pokaždý, když si to udělal, tak se cítil špinavý a upocený. Tak jsem nad tím přemýšlel, jestli se vůbec věnuje styku. Protože tam se taky spotíš. Víš, ne? Bum. OK. Spánek. Není nad udržbu před spánkem. Krásně se potom usíná. Psychika. Jasně člověk je uvolněný, vyplavený endorfiny, není tam takový ten stres a to napětí. Prostě ano, opravdu, doslova do písmena nejspokojnější ženská ženská, která je udělaná. Jaký je nejspokojnější chlap? Ten, který je udělaný a je navíc najedený. Další web, jo, kde se způsobu, jak orgasmus prospívá vašemu zdraví. Chrání vás před nemocemi, Žen, ženský mozek rozsvítí už víc jenom epileptický záchvat nebo mrtvice. Orgasmus má sílu jako zakázané návykové látky. A opojte se návykovou látkou lásky. Je toho hrozně moc. Poraste blbou náladu. Naordinujte si lepší spánek. Jo. Posilte svůj imunitní systém. rozzařte svoji pokožku. Zbavte se bolestí hlavy. Udělejte něco pro své srdce. Ježíši Kriste, já vás poprosím. Já jsem sice starší kousek, takže jako jsem možná v pozici, kdy můžu někomu radit, ale přesto všechno vás poprosím, zamyslete se, vaše tělo nějak funguje. Vy se ho nějak snažte udržet v chodu. Pokud máte příliš volného času a nudíte se, začněte dělat sporty, běžte si zacvičit, běžte se hejbat. Nekoukejte úplně extrémním způsobem na péčko. Péčko má negativní dopad v tu chvilku, kdy na něho koukáš proto, aby si se zrušil. Ale jakmile na něho koukáš, když už jsi vzrušený, teprve potom si ho zapneš, není s tím taky žádný problém. Jo. Já fakt co poslouchám tady tyhle ty hamzový fanatický následníky. Já vám něco ukážu. Jo. Doslova u Aničky Borošové najdete videa jako masturbace není zdravá. Sama vám řekne, že za svůj mladý život byla třikrát závislá na péčku. Pro boha pro boha, proč? Já se ptám, proč? Jo? Jak odolat porušení při závislosti na... Chápeš to? Holka, která má celý život před sebe, ze sebe bude dělat jeptišku a bude vám vykládat, jak na to máte jít, abyste si vlastně rujnovali hladiny hormonů, abyste si rujnovali spoustu věcí, protože lidi jako je Anička spojují jednu strašně důležitou věc. Vlastně dvě strašně důležité věci. A to je právě ta hoňka z nudy s normální hoňkou. A největší problém na tom je, že oni to zaměňují. Stejně tak to dělá nofap komunita. Chápeš? Oni ti neřeknou, hele, nedávej hoňku z nudy. Nekoukej z nudy na péčko. Oni ti řeknou, nedělej to prostě vůbec. To je strašně špatně, to je strašný problém. Používejte hlavu. Pokud máte potřebu si najít nějaké informace, samozřejmě dole pod videem máte nějaké odkazy. A zároveň s tím si sami použijte Google, najděte si info o tom, v čem je to prospěšný a v čem je to neprospěšný. Jo, ale nebuďte tvoci. Nebuďte cvoci, nevěřte od Hamzy až po to posledního Nymanda, nevěřte těmhle těm lidem. To není self-improvement, to je self-destruction. Jo, a to jak po psychické, tak i po fyzické stránce. Jeden z nejhorších dopadů pro muže vůbec, kteří by žili absolutně um, sexuálně neaktivním životem, je prostě rakovina prostaty. Čau, hotovo. Fakt přemýšlejte a buďte kritičtí. OK?